Důležitost. Objevující se důležitost. Se může objevovat, ale neobjevuje se pro někoho. Nebo nikomu. Ale pro... Objevení se já, když se objevuje já, když se zdá, že jsem já, jsou zkušenosti, které zažívá, důležité. Ale je to jenom objevující se důležitost, objevující se já, které si myslí, že zažívá nějakou zkušenost a je to pro něj důležité. Protože tato zkušenost a tamto zkušenost znamená toto, toto, toto. A tato zkušenost navazuje na tuto zkušenost a díky této zkušenosti jsem já. To je já sen. A je to v pořádku, tak se to objevuje. A zdá se to důležité. Je to objevující se důležitost. Ale není to pro nikoho. Nebo od nikoho. Cokoliv se může objevit. Já zkušenost. Já zažívám něco. Já... Natáčím video, já říkám důležité věci. Může se zdát. Pro ten já sen je ta zkušenost tak důležitá. Proč ne? Zdá se tak reálná. Je to vážné. Je to důležité, je to vážné. Objevující se vážnost. Ale není to pro nikoho, nikomu. Protože já je kompletní sen. Jenom to, co je a není, ale není nikdo, kdo by to věděl. Děje se to naprosto spontánně. Tebou, nebo bez tebe. A tak důležitost se může objevovat. Já toto zažívám. Je to důležité. Děje se to mně. Nebo kvůli mně. A je to sen. A může se zdát. Ale není nikdo, kdo by ho snil. Není nikdo, kdo by spal.